nikdo mě nebude mít rád, protože mám břicho. Prostě věděla jsem, že tomu dotyčnému ubližuju. Blokace, blokace, blokace. Jak donutit kluka, aby se víc angažoval a nedělala první kroky jen ženská? Podělala jsem to. No ale na té pleti vypadá úplně úchvatně, já to miluju. Já kdybych měla mého muže na něco, k něčemu donutit, tak bych... Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u tohohle videa. Dneska si tady vyzkouším nějaký nový produkty, který mi dorazily a probereme nějaká dámská témata. Já jsem to nazvala Woman Talk, protože už holka nejsem, girl talk, to, girly talk, to prostě ke mně už nejde, bohužel. Bohužel. Budu tady zodpovídat vaše dotazy, rozebírat témata, co jste mi napsali právě do návrhu. Já se na to hned mrknu a samozřejmě se tady budu líčit. Pokud jste mi ještě nedali tady odběr, tak určitě samozřejmě dejte, klikněte si na zvoneček pro jistotu, pokud už jste si ten zvoneček odklikli, klikněte na něj znova, odklikněte a znova na něj klikněte, pokud nechcete přicházet o nová videa. A samozřejmě mě nezapomeňte sledovat i na Instagramu. A teď jdeme rovnou na to. Jsem měla strašnou radost, že jsem ulovila tenhle ten svetr, jsem si po dlouhý době udělala radost. Koupila jsem si svetr a v H&M-ku vždycky kupuju, vždycky převážně kupuju L-ka. Jo, nedávno jsem si koupila M-ko, říkala jsem si, to mi bude, hele, mi to krátký, leze mi cemr, tak jsem si říkala, hele, u toho svetříku koupím si L-ko pro jistotu. Je to hrozně veliký, ale hrozně, je to krásně dlouhý, což já mám ráda právě, když je to přes pásek. Ale ty rukávy, ty jsou mi strašně široký a tady se mi to hrozně krbatí. Ale strašně se mi líbí, takže bohužel ten svetřík, dneska ho mám naposledy, budu ho posílat dál a koupím si teda velikost M, doufám, že to tam teda ještě mají. Se všeho nejdřív si teďko trošičku očistím pleť, to nejzačí vodu od značky Ren, moje oblíbené, vidíte, už tam skoro nic není, strašně mě baví ta pumpička. Musíte opatrně. Myslí, že když se žena maluje, může mít dříve vrásky. Já si myslím, že tohle make-up neovlivní. Máme tady plno žen, který se třeba nelíčí a vrásky jim začaly velmi brzy. Je to hlavně o té skincare a ochraně té pleti, protože dejme tomu sluneční paprsky, ty nás ovlivňují pořád a mají vlastně na svědomí většinu našich vrásek. Můžete si všimnout, že ženský, který vystavují svoje tělo paprskům velice často a moc se nemažou nějakým ochranným faktorem, tak si můžete všimnout, že ta kůže je taková vrásčitá, povadlá a to za to právě může to sluníčko. A nejen jenom v létě, ale po celý rok. Na pleť použiju Prime and Poreless od Too Faced, čím si trošičku tu pleť vyhladím, aby make-up vypadal pěkně, ale nanesu to jenom na ta místa, kde potřebuju. Nemusíte to nanášet na celý obličej. A máme tady první téma, a to sice rozchod. Ten make-up je úžasný. Já ho zbožňuji. Musím si ho teda míchat, co se týče odstínu. Protože já jsem teď trošičku natřela samoplavákem a ten médium, ten je na mě stále tmavší. No, M50 médium a tady mám L20 light, což je v pohodě. Ale teď je na mě světlej, takže si to míchám a namíchám si vždycky pro sebe ideální odstín, který zrovna potřebuju. No ale na té pleti vypadá úplně úchvatně, já to miluju. Nádhera. Pokud se trváváte v nějakém vztahu toxickým, který vám škodí, tak samozřejmě tam ten rozchod je spíš takový osvobození. Ale ve většině případech, to říkám, ve většině případech, to ani jedna strana nenese dobře. Jak ta, která kopačky dostává, tak ta, která ty kopačky dává. Protože vlastně s tou osobou jste zažili nějaký hezký čas, zažili jste nějaký krásný chvilky, jo. A není to nic příjemného, hlavně člověk prostě si není jistý, jestli dělá správně. Takže je takový z toho nervózní a říká si furt, jako dělám dobře, nedělám dobře, ale teď já už jako nikoho si nenajdu. Najdete. Takže to fakt není nic příjemného. Já jsem kopačky dostala, jsem jich několik dala a ani pro mě to nebylo nic příjemného. Ač jsem věděla, že dělám dobře. Prostě věděla jsem, že tomu dotyčnému ubližuju, který sice tak nějak jako tušil, že přichází konec, tak i přesto jsem to já, kdo vlastně s tím přijde a ukončuje to. Takže jsem byla často za mrchu, ale věděla jsem, že prostě dělám dobře. Kdyby ten vztah byl to pravý pro vás,
tak byste nikdy nepochybovali o tom, jestli v něm máte zůstat nebo ne. Ano, do vztahu přijdou různý krize, ale dokud nepřemýšlíte o rozchodu, což by měla být to úplně poslední řešení, i když dneska mi přijde, že se lidi rozcházejí takhle, že to je to první řešení. Skřípe to, no tak se rozejdu, teď já se tady na Tinderu najdu zase někoho jiného. Ale takovýhle člověk nemá šanci na kvalitní, úspěšný vztah, protože vlastně těchto krizí, těma krizima si vlastně neprojde, neumí je řešit a tím pádem vlastně furt bude odcházet místo toho, aby vlastně budoval ten pevný vztah, který se buduje i na základě krizí. Jakmile začnete přemýšlet o rozchodu, tak to není to pravý. Když už teda jste vyčerpali veškeré možnosti nápravy, popovídat si, ne nadávat, popovídat si, říct, co vlastně, jak to cítíte, celý ten vztah. Pracujete na změně, pracujete oba dva na tom, snažíte se, ale prostě furt naopak to jde do kopru, tak samozřejmě to poslední řešení je tedy rozchod. A pokud jste všechno vyčerpali a už uvažujete o rozchodu, tak už neuvažujte moc dlouho a prostě z toho vztahu odejděte. Musíte myslet na to, abyste si vlastně řekli, jestli děláte správně, tak si musíte představit třeba dalších 5 let s tímhletím člověkem. Jo, a pokud ucítíte třeba uklidnění, třeba jakože, já nevím, jako dokážete se s tou myšlenkou nějakým způsobem zžít, tak je tam šance na nápravu. Pokud ale to ve vás vyvolává spíš úzkost a najednou prostě se necítíte dobře. Ta první vteřina vždycky rozhoduje. Věřte mi, protože pak začnete přemýšlet. Ta první vteřina nebo první 2 vteřiny jsou vlastně to reálné postavení k tomu, k té dané věci. Takže jakmile se v té první vteřině začnete cítit nepohodlně, není to pravý. Pokud se trváváte v toxickém vztahu, kde ten dotyčný vás nějakým způsobem ponižuje, nějakým způsobem vás napadá buď slovně, nebo nedej bože fyzicky, okamžitě od tohohle člověka odejděte. Neomlouvejte ho. On je ale takový. No ale on má teďko blbý období. Ne. Ani chlap, ani ženská by si ke svému partnerovi něco takového neměli dovolovat. Jste vlastně v nějakém vztahu, kde byste se měli podporovat i v tom špatném. Jako hele, někdy máme ty nálady na nic. Já mám teďko období, kdy se mi nic nedaří, kdy mě všechno demotivuje, kdy mě všechno rozčiluje, cítím hrozný úpadek, cítím se hrozně na nic. Je to hrozný, jo. Celkově útlum ve všem, cítím se fakt úplně nemožná, zbytečná na tomhle světě, ale bohužel takovýhle prostě nálady občas přijdou. A je to jenom dočasný, prostě nějaký ty hormony, jo, teďko byly nějaký dámský dny. Hormony mi teďko v důsledku prášků lítají nahoru a dolů, protože mám všechno to strašně rozhozený. Takže vím, že to je jenom dočasná nálada, že to je prostě jenom dočasný. A většinou na to Petra třeba upozorňuju. Jo, někdy vyštěknu, fakt jako neprávem, ale zároveň se hned omluvím a řeknu mu, promiň, ty za to nemůžeš, já prostě jsem teď úplně jak na trní, všechno mě vytáčí, ty za to nemůžeš, prostě za to můžu, já se strašně omluvím. Důležitý je se v tajtom se umět omluvit. Je to naprosto normální. Jo, důležitý je o tom mluvit, hele, necítím se dobře a tak. Třeba vyštěknete, pohádáte se, je to prostě naprosto normální, ale důležité je umět se takhle vrátit a říct promiň, podělala jsem to, omlouvám se, umět přiznat chybu, Ježišmarja lidi, to je tak strašně důležitá věc, nehrajte si na bohy, nikdo z vás Bůh není, nikdo z vás není bezchybný, nikdo z vás není dokonalý, každý, ať ukazujete, tamta je špatná, i vy jste ty špatný, i vy máte ty chyby, i vy děláte prostě koniny, jo, důležitý je umět se z té koniny poučit a umět se za to omluvit a přijmout to a říct ano, pokazila jsem to. Omlouvám se, je mi to líto, prostě a sjednat nějakou nápravu. Nehrát si, no já jsem bezchybná, já za to nemůžu, za to může on, protože za to může ona, protože prostě mně se nic takového stát nemůže, já jsem chytrá, tak prosím.
Takže to je strašně důležitý, ale pokud jste ve vztahu, kde partner se vám vysmívá, kde vás partner ponižuje, naváží se do vás, zdůrazňuje vaše třeba slabiny, jo. Třeba vy nějak, máte nějakou slabinu, třeba plácnu váhu, jo. A partner místo, aby vás podpořil třeba, dejme to, že se pustíte do hubnutí, a místo toho, aby vás podpořil, držel se s váma, nebo prostě fakt tu podporu vám dával, tak vás jenom ponižuje, prosím tě, tobě se to nikdy nepodaří a ty jsi tlustá, ty jsi maková a takhle. To je člověk, který si nezaslouží vaši pozornost, vaše část života. Jo, protože vy mu dáváte část svého života a s takovýmhle člověkem prostě jenom plýtváte. Plýtváte energií, plýtváte emocema, plýtváte vším možným. A nejhorší je, že právě je plno ženských, co v takovémhle vztahu setrvávají. A hrozně toho chlapa omlouvají. Neomlouvejte toho partnera. Jo? Neomlouvejte ho. Člověk může uklouznout. Může dostat šanci, ale pokud uklouzne znova, pryč. Najděte si někoho, s kým se budete cítit krásně, s kým se budete cítit uvolněně, pohodlně, nebudete se ho bát, nebudete se bát projevit před ním svůj názor. Nebojte se toho, jo? Prostě odejděte. I když máte třeba děti, oni to ty děti zás vycítí. Vycítí, že je tam něco špatně. A bohužel to přenášíte na ty děti. Ty děti v tom vyrůstají, myslí si, že je to v pořádku. A pak se takhle v budoucnu můžou chovat ke svým partnerům, jo? Zachovejte se správně, chtějte pro svoje děti to nejlepší, i když, jak říkám, je to strašně těžký rozhodnutí, já jsem si tím, musím zaťukat, neprošla, protože jako jsem vdaná, ale nic takového musím zaťukat znova, neřešíme, ale moji rodiče se rozváděli a táhlo se to strašně dlouho. A teďko zpětně vím, že by bylo nejlepší, kdyby se rodiče rozešli okamžitě hned, jak to šlo, protože my jsme v tom byli se ségrou strašně dlouho, nebylo to absolutně nic příjemného, protože jsme věděli, že každý večer bude nějaká hádka mezi rodiči. A v tomhle vyrůstat, to prostě není nic pro děti. Chtějte pro děti to nejlepší a pokud je tím nejlepším rozchod s vaším partnerem, udělejte to. Tak to bylo takový další téma. Jako korektor použiju můj oblíbený X1 Cosmetics s pumpičkou, který mi už pomalinku dochází, bum, bum, bum. A tady je super pro každý typ pleti. Další věc, která se týká rozchodu, je, jak se s rozchodem vypořádat. Protože na to občas taky mi padaly dotazy, jak se vypořádat s rozchodem, no strašně to bolí. Hele, já, jak jsem řekla, jsem si prošla nejedním rozchodem a bolí to. Ženský, hele, bolí to, říkáte si, udělala jsem dobře, neudělala jsem dobře, pokud ten rozchod přišel z vaší strany. Teď jste dostali kopačky od partnera a říkáte si, nikdy tak skvělýho chlapa už nenajdu. Najdete. Najdete, kdyby to bylo to pravý, tak to přece nikdy neskončí. A máme tady takový známý klišé, ale čas hojí všechny rány. A věřte mi, je to tak. Musíte se z toho ze začátku vybrečet, nedržte to v sobě, klidně se vybrečte, mlete do něčeho. Vlastně tím, jak vypustíte tyhle ty emoce ven, tak se to ve vás tolik nebude dusit. Nebudete se stresovat a stres je pěkná mrcha, která ovlivňuje i naše fyzické zdraví, nejen to duševní, ale i to fyzické. Já jsem kvůli stresu měla žaludeční kameny a šla jsem na operaci. Jo, kvůli stresu, dámy. Takže prosím vás, jakmile jste takhle vystresovaní, vypusťte to ven. Pobrečte si, zanadávejte si, roztrhejte jeho fotky. Hlavně toho člověka nějak neponižujte, nepomlouvejte, nesnižujte si nijak na prostě 0-0 úroveň. Věřte mi, ono to přejde, musíte jenom prostě vydržet. Najděte si koníčka nějakého, najděte si nějakou činnost, co vám zaměstná hlavu. Teďko použiju můj oblíbený pudr od značky Nabla, který používám prakticky pořád. A stačí ho fakt malinké množství, používám ho na baking, jak víte, a stejně, koukněte se, kolik tam toho mám, že fakt toho stačí malinka to a je úplně úchvatný. Dělá vám sametový hezký finish, nádherný, nevysušuje, můžete s ním dělat baking, můžete s ním fixovat make-up naprosto klasickým způsobem, já dělám samozřejmě baking jako vždycky, ale já ho zbožňuju. Tak tohle je můj oblíbený způsob fixace, když to vypadá strašně divně, vypadá to, že toho pudru tam je tak strašně moc, že za chviličku ten pudr musíte vyčerpat. Tak jak jsem řekla, já
tady to dělám prakticky pořád s tím letním pudrem a mně přijde, že prostě neubývá. A dělám to ze dvou důvodů. První důvod je, že mi to krásně zafixuje ta místa, kde by se mi make-up či korektor hnul, mohl hnout, čili hlavně mimické vrásky tady kolem pusy a na čele, kde vlastně to chci udržet co nejdéle matný. A druhý důvod je, že vlastně, když si budu nanášet stíny, tak případný popadaný pigment se mi zachytí hezky za ten pudr, nedostane se na udělaný make-up, pak už to jenom smetu a nebudu tam mít žádnou šmouhu. Já si teďko namaluju obočí, použiju k tomu stíny. Můžete použít jakýkoliv stíny, oční stíny, je to jedno, je to vlastně to samý. Já použiju Foolproof Brow Powder od Benefit, na který je prostě spolek. Odstínově mi sedí, dobře se mi s tím pracuje a musím si vyčistit zrcátko. Tak to je dobrý hnus tohleto. Ale to mám z toho, jak vždycky stříkám různými fixátory a laky na vlasy, jak se mi to dostane vždycky na zrcátko. Další dotaz je tady velmi citlivé téma, a to sice potrat. A jestli jsem pro nebo proti. Já myslím, že jsem na tohleto téma už mluvila ve videu proč nechci druhý dítě, který jsem točila před nějakým rokem a něco. Protože prakticky, co jsem porodila, tak mi chodily dotazy na druhý dítě. Jako kdyby to byla nějaká povinnost prostě porodit ještě jedno dítě. To si pamatuju, že mi napsala jedna moje známá. Jsem dávala na Facebook nějakou fotku Verunky a no a to druhý ti třeba už bude podobný. A říkám, ale jako druhý není na pořadu dne. Jako prostě není. Jako kde lidi berou to, že jakmile máte jedno dítě, musíte mít automaticky další. To je prostě, musíš mít další dítě. Já jsem pro potraty. A teďko, než mi začnete psát komentáře o tom, jak můžu být taková zlá a kde si co si, že bych něco takového dopustila, tak nejdřív se nadechněte a nechte mě domluvit. Potrat není nic příjemného pro většinu žen. A říkám většinu, protože jsou ženy, které na ten potrat prostě jdou a vědí, že to dítě prostě nechtějí a necloumají s nima ani nějakým způsobem žádný emoce. Prostě zjistí, že jsou těhotný, nechtějí to, jdou k doktorce, nechají se objednat, jdou na ten zákrok, odejdou a jsou v pohodě. Jo, jsou takové ženy, ale jsou i takové ženy, které právě otěhotní neplánovaně, ať buď třeba, já nevím, v brzkém věku, jo, že jste ještě na škole, nebo se to nehodí z finančních důvodů, že prostě byste neměli šanci to dítě uživit, protože dítě stojí peníze, nebo už děti máte a další děti prostě nechcete a jenom vám selhala antikoncepce. Jo, může to mít jakýkoliv důvod, tak prostě ta žena si prochází tak strašně těžkým rozhodováním. Říká si pro, proti, neví. A teď má na to strašně krátkej čas, protože se provádí vlastně interrupce a mini interrupce. Mini interrupce to je snad do prvního měsíce a ta interrupce to je do třetího měsíce, co už není nic příjemného, že jo. Ví, že třeba ten zákrok bude správná volba, ale strašně jí to bolí, protože si uvědomuje, co vlastně provede, co vlastně udělá. Dává si to všechno za vinu. Prostě vědí, že to je správný krok, že to je to nejlepší, co můžou udělat. Tak, ale i přesto je zžírají pochybnosti, jdou na ten zákrok, klepou se, brečej, vlastně co se rozhodli, tak brečej každou noc. Jsou po zákroku, jdou breči ještě na zákroku a breči po zákroku, protože po zákroku nejenže máte teda strašné bolesti a vlastně procházíte jakoby 6 neděli, musíte dodržet jakoby 6 nedělí, krvácíte, máte hrozný bolesti, ale zžírá vás i pocit viny, je to hrozný a ale prostě v tu chvíli víte, že jste udělali to nejlepší, co jste udělat mohli, protože To se strašně vysvětluje lidem, kteří se v takovéhle situaci nikdy neocitli. Někteří třeba otěhotněli na škole, nechali si to, v pořádku, je to naprosto v pořádku, ale neodsuzujte ty ženský, který prostě otěhotněli a rozhodli se s těmi matkami nestát. A věřte mi, že oni s tím budou žít do konce života, pokud to nejsou ty případy, kdy fakt jako nechtějí. Stát se to může každý z vás a nikomu nepřeju si něčím takovým projít. Na ten zákrok se rozhodnete nejít. Nemáte dost finančních prostředků, nemáte podporu v rodině. Přivedete to dítě na svět a teď jako nebudete mít třeba pořádně na plenky. Nebudete moct kojit.
A teď musíte měsíčně vypláznout minimálně 2 500 za výživu. Jo? Takže opravdu tím můžete i tomu dítěti ten život zničit. Tím, že vlastně ho přivedete do nezrovna vhodných podmínek. Některý ženský dávají děti do baby boxu, jo, protože by to nezvládli, ale přes toho donosej, porodí ho, ale pak ho odsoudí k tomu, aby prostě vyrůstalo bez rodiny. Menstruační kalíšek nebo kalhotky. Tak tady upřímně nemůžu říct, co je lepší, protože já nemám ani s jedním zkušenost, ale upřímně plánuju si pořídit ty kalhotky. Já vím, že to půjde, jo, když protlačíme ven dítě, tak proč by se tam nedal narvat i malý kalíšek, ale prostě je to divný. Já se bojím, že bych si ten kalíšek tam špatně nandala, teď bych byla někde venku a vyteklo by to, jo, takže pro mě asi bude lepší varianta ty kalhotky, na který se fakt chystám. Nevykontrolovaně použiju tuhletu paletku od NYX, která je úplně ideální, jak pro světlejší, tak i tmavší typy, ale doporučuji vám, co se buď to hodně opalujete a v zimě jste světlí, anebo pro vizážistky, abyste to právě všechno hezky využili. Dále tady mám slečnu, která se ptá na rozdílná prsa. Já mám třeba jedno C a druhé A a nevím, co s tím je. Co s tím je mi 17, aha, mi tam jsou čárky. Heleď, já si myslím, že máš ještě čas, stále seš ve vývinu, což se asi 17 letem říká těžko, že já jsem si právě už 17 říká, ne, prostě už jsem ta ženská, ne, a ještě jsem se pěkně vyvíjela. Každopádně každá z nás máme různě veliká prsa, prsa nejsou dokonalá, pokud do nich nesáhne pan chirurg, ale prsa jsou různě veliká, různě tvarovaná, je to naprosto normální, a myslím si, že se ti to ještě srovná, ještě máš čas. Fyzická stránka u ženy pro chlapy, kila navíc, jizvy a strie. Je to úplně jedno, věřte mi. I když ono většinou spíš v tom mladším věku, jako puberta a tak, tak dokud vlastně ženská nezíská nějaký to zdravý sebevědomí a nějakou tu zkušenost, tak je to těžký vysvětlovat. Takový ty myšlenky, nikdo mě nebude mít rád, protože mám tady 3 strie, nikdo mě nebude mít rád, protože mám břicho, nikdo mě nebude mít rád, že mám zadek. Věř mi, že chlap si tě nevybírá na základě postavy. Jo, tahle ta má pěknou postavu, no tak s tou budu. Depak. Ano, je to první, co člověk vidí, ale pokud vlastně ty si sama sobě nevěříš, tak ono to z tebe vyzařuje. Můžete mít vedle sebe 2 ženský. Jedna na první pohled dokonalá. Dokonale tvarovaná, krásný úsměv. Vedle ní holka, krev a mlíko, v podstatě jakoby na první pohled v uvozovkách obyčejná. Ale zaujme vás ta obyčejná. A ta druhá ne. Bude vás to táhnout tamtý, protože ta si věří, ta se cítí dobře. Jo, je to jedno, jo, nebo třeba řekne si, no tak mám větší zadek, ale umí to nosit, umí se hezky nosit, jo, umí to prezentovat. Když to na té dokonalý vidíte třeba to, že se snaží furt být dokonalá a jakákoliv malá nedokonalost jí činí nervózní, takže je furt nespokojená a z ní to vyzařuje. Čili pořád to není o tom, o té postavě, jo, furt je to o tom tady, jo, furt je to o tom tady. V létě jsme byli na jedné party, baru, když to ještě šlo zase, se to rozvolnilo, tak jsme tam byli. Já jsem ten den měla pěkně nafouklý břicho, dámy. To bylo bříško, hele. Už tu dobu jsem měla nějaký kila zase zpátky nahoře, ale nějak jsem to neřešila. Hele, ten večer jsem si vzala uplý šaty a cítila jsem se dobře. Za ten večer tam za mnou přišlo několik chlapů a balilo mě přímo před mým mužem. A bylo jasně vidět na mě, že to břicho tam mám. Ze mě něco vyzařovalo, ta spokojenost. Neřešili, jestli mám nafouklý nebo nemám nafouklý břicho, bylo jim to fakt ukradený. Takže opravdu, neřešte to, důležitý je to tady, tady je to nejdůležitější. Teďko použiju podkladu bázi od MAC. Ano, vypadá to, že je prázdná, ale pořád tady ještě něco je, co se dá úplně v klidu použít. Takže tady to je prostě nejlepší investice do téhletý podkladovky, protože i z toho mála já dokážu stále něco použít. Jo, hele, šup, šup, šup. Mám to na štětci a pořád tam něco mám. Furt tam mám použitelný množství. Takže sice vysoká investice, ale investice, která se vám rozhodně vyplatí. Že nebudete muset za měsíc kupovat nebo za 2 měsíce kupovat novou, ale budete kupovat až za třeba 2 roky.
já teď použiju novou paletku. Já jsem ještě nevyzkoušela tuhle tu paletku Velvet od značky Berry M. Jak víte, úžasná značka, cenově krásně dostupná. Já už od téhleté značky mám jednu paletku a vím, že tam jsem byla úplně nadšená, že to je fakt jako koncert za fakt pár korun. Takže jsem zvědavá i na tuhletu paletku. Paletka vypadá takhle, je naprosto úchvatná. Tady na jedné straně máte stíny, na druhé straně, což mi teďko došlo, že jsem to mohla použít. Nepoužila jsem sem blbec, nevadí. Tak to použiju příště, ten bronzer. Pak tady máme tvářenku, tu použiju a je tady i koukám rozjasňovač, který taky použiju. Takže super, tady máte folii, která to odděluje. A na druhé straně jsou tyhle nádherný stíny, které sednou. Tyhle ty sednou všem. To je nová kolekce, platí na to slevový kódík, samozřejmě máte to přímo v informacích, přímo odkaz na tuhletu paletku. A já se nemůžu dočkat, až ji použiju. Jak donutit kluka, aby se víc angažoval a nedělala první kroky jen ženská? Tak, tady na to musíte, dámy, chytře. Nesmíte na ty chlapy tlačit. Oni si musí myslet, že to je všechno z jejich hlavy. Zatímco vy tou hlavou právě kroutíte. Jo, ne nadarmo se říká, že chlap je hlava rodiny, ale ženská je krkem té rodiny, která tou hlavou hýbe. Je to tak. Takže já, kdybych měla mýho muže k něčemu takhle donutit, tak bych začala lichotkou. Jo, hele, jakmile jim pumpujete to ego, tak oni se najednou načepířej, že jo, tu prdelku, ta jsem ještě víc červená, nastavějí a to páv, že jo, to peří prostě. Prostě jo, jsem prostě dobrý samec, ale koukni se na mě, jo. Ale přitom je to všechno taková malá manipulace. Je to tak, dámy, a bohužel pánové, je to tak. Tím neříkám, že jsou pánové hloupí, jako to vůbec ne. Ale nic tím vůbec nenaznačuju. Ale prostě občas je musíme takhle trknout. Hele, my ženský jsme tak strašně komplikovaný, tak strašně náročný, že to těm chlapům musíme nějak takhle pomoct, jako pomoct jim to takhle udělat. Jo, hele, fakt ruku na srdce, která z nás není komplikovaná. Jo, chceme jídlo, ale nevíme jaký. Nevím, a na tohle nemám chuť, na tohle, na co by si chtěla? No ale já nevím. Takže prostě ty chlapi se v nás prostě nevyznají. Jo, někdy potřebujou dodržky pořádně, jo, plácnout tím něčím prostě a říct, hele, takhle to prostě, takhle to chci. Jo, než ne nějakýma hádankama, okruhama a prostě, nebo trucováním, nejhorší to můžete udělat. Prostě nejhorší věc, trucovat, a ten chlap ani neví, chudá, co provedl. Co se děje, ona je na mě naštvaná, prostě, já nevím, co se děje. Takže já, kdybych měla mého muže na něco, k něčemu donutit, tak bych právě začala tou lichotkou. Víš, co se mi na tobě strašně líbí, že jsi takovej chlap, hele. Že jsi prostě chlap, který se nebojí převzít iniciativu. Toho si na tobě strašně cením. Třeba to dělat nemusí, že jo? Ale on si myslí, jako že jo, no, prostě, no, hele. Jsem ten alfa samec. A rázem to začne dělat častěji, takže zkuste to takhle chytře. Já vím, že to je, ale my prostě ženský jsme takový, je nás většina, co takhle to dělá, nebojte se, my to nějak jako s těmi chlapy nemyslíme špatně, samozřejmě někdy prostě musíme trošičku takhle naťuknout. Jako je to občas důležitý pumpovat to jejich ego, ty chlapy to potřebují, stejně tak jako my potřebujeme, aby nás chválili, dělali z nás princezny, opečovávali nás, tak my jim musíme prostě, jsem chtěla říct, podkuřovat. Prostě nějakým způsobem jako jim to ego trošičku pošimrat. Jo, hele, vezmete si minerálku, ještě neotevřenou, já vím, že to zvládnete, holky, otevřít, já vím, že to dokážete, běžte za tím chlapem. Prosím tě, mohl bys to otevřít, ty máš větší sílu než já. Jasně. Já to mám tady otevřený, jako, ale chápete, co tím myslím, takže nebojte se toho. Pojď, bratka. Není to reklama. Nemám potřebu zakrývat nějakou reklamu, jako jo. Takže zkusila bych to asi nějak takhle. Ale fakt nedělat to jako trucováním a výčitkama. To je ta nejhorší možná cesta. Tady nevím ohledně pohlavního styku, co by si chtěl, asi to mělo být téma, ale tohle, tomu bychom mohli třeba věnovat samotný video, jo, tomhle tématu. Takže byste mi pak na stories napsali vyloženě témata, čeho bychom se mohli držet, nebo témata vyloženě odvětví tohodle toho, téhleté stránky života. Já to nemůžu to slovo prostě říct, protože YouTube by udělal blokace. Těhotenství a potraty. Těhotenství, to je něco, co jsem už probírala se několikrát. Jako, hele, mě se můžete ptát i na jiné věci, jo? Já nejsem jenom máma.
a make-up artistka. Jo, můžete se mě ptát na plno dalších jiných věcí. Mentol by taky nebyl špatný. Ale tak to bychom mohli. OK, tak po tomhletom videu hned, co vyjde, tak dáme nějaký mentolk. Mentolk, co zní? Mentolky. Nějaký mentolky dáme. Budete dávat dotazy mému muži a ten bude odpovídat. Ten bude nadšený zase. Jsou takhle tvoje rty přirozené, nebo je máš nějak klinicky upravené? Botox, nebo tak? Botox se nepíchá do rtu, prosím vás. Tam se píchá kyselina hyaluronová, která je našemu tělu vlastní. Je to naprosto přirozená věc. A jsou to moje přirozené rty, já jsem na dopíchnutí, ale pouze horní hortu, protože mě vždycky trápilo, že ten můj spodní rt je takhle plný, ale ten horní byl vždycky takový schovaný. Já jsem i jako malá musela provádět masáže horní hortu, protože se mi zkracoval. Možná i proto mám takový rt. A naposledy jsem byla na dopíchnutí kyseliny hyaluronové před rokem. A už to mám vyčerpaný. Možná tam nějaký pidi zbytečky jsou, ale už je to pryč, takže to jsou už moje rty. Já tady použiju tuhle tu tvářenku, která vypadá moc hezky. Líbí se mi, že je tlumena, že to není taková zářivka. Tak jo, tady mám si zrcátko v tom. Nevadí. Plus tam je, že tam na druhé straně máte nějaký další produkt. Horší by to bylo, kdyby na té druhé straně nic nebylo. To by bylo, to bych se rozlobila, že tam není zrcátko. Olala, otevři se. Proč jsem to zavřela? Ale jako trošičku jsem do toho ťupla, no to prostě Barry M, že jo. Že se divím, no hele, jenom ťup. A okamžitě barva. Well, hello there. Fakt jdu jenom po ťupinkách, fakt ťup. Lehce do toho sáhnu tím štětcem a ještě odklepávám a koukněte se na to, když ono to na té kameře tolik nebude vidět. Já jsem si všimla, že na té kameře moje tvářinky nejsou moc vidět, až když fakt tam veliký množství. Ale to je krásný odstín. Hele, já ho ukážu ještě na ruce. Jo, jedna. Hele, jedna. Pouze jedno. Takhle. No, to je hezký. No, koukněte se na to. Jak říkám, tady to je prostě koncert za pár korun. Takhle ufikneme a teď použiju rozjasňovač, je to rozjasňovač, jo, je to highlighter, já už to vidím, že je takový tmavší, Praže do růžová, jo, taková, hele, to je taková rose gold barvička hezká, tak ten je hezký, je jemnější, než jsem zvykla, ale je hezký, tak ale teď uvidíme, jak bude na té pleti. Tak tohle je bomba, tak na ruce je to takový jemný. No, helejte, ty dotazy tady ohledně pohlavního styku si necháme na jiný video, jo? Připravte si když tak nějaký dotazy, takže to tady zodpovídat nebudu. Fakt uděláme samostatný video o tom. Jako první použiju inviting odstín, to je takový pěkně tlumený červený, to je ideál. A začnu nanášet na vnější část oka. Přes kraj stínu použiju tenhle ten světlejší a udělám takový malý barevný přechod do ztracena. Takhle přes ten okraj. A teď použiju tenhle ten nádherný stín. No, vidíte to. Tak to je nádhera. Nechci dělat nic dramatického. Chci udělat spíš takový jako jemnější líčení, než pro někoho tady to už může být dost výrazný, ale pro mě je to spíš takový jemnější denní líčení. Takže jo. Na
Na spodek očí upřímně nechci nic moc dávat, protože poslední dobou to mám raději, když je to takhle čistý, jenom horní víčko výrazný a spodek nic. Teďko namaluju linky, moje oblíbený, velmi, velmi, velmi oblíbený linky. Použiju k tomu Fix od značky Clinique a to je prostě paráda tohle. Linku namaluju svým oblíbeným způsobem na jeden tah. Pokud byste se tohleto chtěli naučit, věřte mi, dá se to naučit. Natočila jsem video právě jak na linky. Teď zavřu oko a namaluji jenom prostě rovnou čáru. Ale nemalujte čáru takhle, čára a pak zvednout, ale postupně zvedněte tu ruku, ať se ta linka stenčí. Chce to jenom trénink, věřte mi. Já jsem taky neuměla hned, musela jsem se na to přijít. Ale teď je to můj nejoblíbenější a nejrychlejší způsob, jak se ty linky namalovat. A je to. Teď už to jenom tady domaluju. A vybarvím. Mám tady dvě nové řasinky od Maybelline, nebo nový, je to v podstatě to samý, Lash Sensational. Moje oblíbená, velmi oblíbená řasinka, takže strašně moc děkuju Maybelline, já jsem se nedávno koupila tu voděodolnou, takže jsem teď ráda, že mám do zásoby, ale pozor. Mám tady dvě, tady ta by měla být do červena snad. No má to strašně krásný design, já jsem ještě neotevřela, takže já teď použiju tuhletu první a tuhletu druhou na spodní řasy. Jako rtěnku použiju tuhle tu novou od taky Berry M. Je to řada Velvet, mimochodem ten design je naprosto úchvatný. Jak víte, tak já od Berry M mám už jednu moji oblíbenou, tu tekutou. A to je úplně úžasná. No a teď mi dorazila tahle, která vypadá taky moc krásně, už jsem ji vyzkoušela. A myslím si, že k tomuhle líčení bude úplný ideál. Zkusím to teda bez konturky, případně tam tu konturku přidám. Krásný odstín, ale já potřebuji konturku. Já to prostě těma rtěnkama nedokážu vykreslit. Nedokážu. Tak tohle je výsledné líčení. Já doufám, že se vám líbí. Já jsem naprosto spokojená, protože to vypadá krásně. Já tyhle ty odstíny prostě miluju. Takže za mě paletka, ano, určitě do ní běžte rtěnka, to je nádherná. Má teda ten satinový finish. Jo, takže nebude vyloženě dlouho dřící. To zase ne. To ne, s tím nepočítejte. Ale pokud vám nevadí si tu rtěnku doplňovat, tak určitě do ní běžte. No a jinak všechny produkty samozřejmě máte vypsané dole v informacích, včetně odkazů. Kolik šancí si podle tebe muž zaslouží, když tě v něčem zklamal? Jednu. Jednou uklouznout může vždycky každej. Každý člověk může se dopadat. A nebavíme se o nevěře, bavíme se o všem možným. Nejdůležitější je, jestli ten člověk je si té chyby vědom, chce to napravit a už nechce něco takového dopustit, tak ten člověk si zaslouží tu jednu chybu, zaslouží si tu šanci. Pokud ten člověk znova tu chybu zopakuje, už si žádnou šanci nezaslouží. Co podle vás znamená být dobrou matkou? Nějaké rady, jak se jí stát? Helejte, tohleto by si myslím mohlo zasloužit taky samostatný video, kde bychom tohleto téma taky více rozebrali, protože je to něco, s čím se potýká plno ženských. Plno ženských se potýká i s depresí a s úzkostma během mateřské, tak si myslím, že by bylo fajn se tomu takhle samostatně věnovat, takže příští teda, přes příští, nebo takhle prostě počítejte s tím, že tomu budeme věnovat jak sexu, tak i mateřství samostatný video a taky bychom mohli samostatnému videu věnovat i právě co se vztahu týká navazování vztahu s chlapem nebo vůbec jako s nějakým partnerem budoucím přímo. A mentalk s mým manželem. Takže si myslím, že to jsou velice zajímavá témata. Mějte se moc krásně, skládejte básně a já se vás budu těšit u dalšího videa. Čau!